Ty to natáčíš. No ne, asi. Tak to si dostala. Bukamčitě se mi omluv. No čelej. Sabino, dej sem tu flašku, ať ji můžu chodit znova. Sama. To je celý. Jo, dobrý, ne? Dobrý. Dobrý. Tak už se můžeš vypnout. Dobrý, to na Facebook nedáš. Nedáš. No nedáš. Jako dáš to tam a já ti vyjdu na tvůj držku. A neukazuj mi své mandle a svůj oběd. Laskavě. Laskavě. Já dneska neobědvala, slečno. Tak nafilmuj taky sebe. No. Ty na to ti seru asi, ne? Když jsem auto. Tak nafilmuj své boty. No, nešlapej mi na nohy. Šlapnu ti na ní klidně znova. Tam ti